Mám zaspívat koledu? Ahoj. Nesem vám noviny. Tak jdem, no. Tak jdeme. To je ale blbej, nebo třeba nějaký lítej. Kamčo. A oříšek si můžeme doma sníst. Jak jsi to udělal? No, to dobře jsem to jak udělal. Jak jsi to a musíme vydlábnout celý ten vnitřek, jo? Zabijí to. Koši, kde jste vy, jo? Já už taky jdu ale voskovat. Jo, já taky. Kolik si tam toho tak dáš? Hodně? No, aby tam držela ta svíčka. Střižba o barvy. A? Ale. Jo, střižba o barvy. Takhle hodně se tam toho leje. Aby to drželo. Pojď. Píči mě drželo. Jo. A jakou chceš? Jakou modrou. Chceš? Bílou. No, tak já si mám růžovou. Hele. Ten musk. A teď se má počkat. A pak to tamto. Ty děláš dvě lodě. Kolik děláš lodí? Co to je? Musíš ten nechat ten provázek. To pak ti líbou bude držet. To tam přiroste. Kolik? Tři, jo? Uděláme. Mně stačí jedna. Uděláme tři, ne? A tak já když ji vidím. A hlavně proč si bereš bílý, máš modrý, ty vole. Ajejejejej. To je zásadní. A ty, Ježíš, a tak ty, na tý... ty si bereš taky modrý? No jo, proč se budu teď modrou? No. Ježíš. Musíš si tam nechat možná držičku toho oříšku. Myslíš? Jo. Myslíš, že v tom to je? Jsou to základy. On tady píchá ještě má těma paroma. Takovýhle parkuju Saint-Tropez. Já to neumím prostě, já nevím, co tomu mám říct. Já tam dám tak, tam také pole položím a prostě ať se tam plave. Mně trošku přijde, že to... On si furt chce dělat něco dopředu, že jste trošku blbší. Protože vy to máte uprostřed, tím pádem se vám toto. Co se nám... Že jste nevypočítali tu. No právě, že to jsem vyvážil. Jak myslíš, když táš dozadu, takže to je líbě vyvážený? Viděl jsi někdy, že loď má ve prostředu, ty máš vždycky na konci, ne? Jo, jak ty mají kde. No jak ty nemyslíš, no, máš tyhle ty lodičky, ale tohle není plachetnice, tohle je prostě korábek. No tohle je plachetnice, lidi. No vidím. Ale ty máš teprve jako druhou. Jo, teď mám druhou. To nemusíš vážit, ne? Ale to už padá jen na tom stole. Tu tam použijeme, aby vám to tam rozbořila. Tam nějaký blbý ořechy, jak jsi tam vodem dal tady tu prostřední blánu? To lžičku. Počítám fyziku, víš? To je vás velmi. To bylo vždycky za tři. Ber. Ale to má tu Vánoce tady v sobě. Děláš je strany, když se na tvůj ubrus. Soutěží se o to, kdo bude mít čistější ubrus, nebo o to, komu tam vydrží hodinu? Ahoj, já jsem Matěj Pulgrab a tohle je moje flotila. Jak vidíte sami, tohle je moje flotila. Když vidím flotila. A když vidím Matějovu flotilu, tak jsem úplně klidný, protože tady ta nemá vůbec šanci prohrát. Ahoj, já jsem Aleš Čermák a mám růžovou flotilu.